Vážení občané, tak jako každoročně se nám blíží Vánoce a konec roku. Proto bych vám rád popřál klidné a pohodové prožití vánočních svátků a mnoho štěstí, zdraví a osobních úspěchů v roce 2019. Já bych chtěl popřát všem občanům v Kroupech hlavně pohodový klidný Vánoce, žádný stres, hodně zdraví, hodně úspěchů v dalším roce, aby se jim ve městě líbilo čím dál tím víc, aby využívali to, co pro ně ve městě děláme a aby se jim dařilo ve všem, co si přejí a splnili si jim všechny přání. Vážení Kralupáci, rok 2018 se pomalu chýlí ke svému konci a já bych vám rád tímto popřál klidné a příjemné vánoční svátky, strávené s těmi nejbližšími. Zároveň bych vám rád popřál mnoho štěstí a zdraví do nového roku a ať je pro vás rok 2019 úspěšnějším rokem než tento. Vážení spoluobčané, chci vám popřát hezké a klidné Vánoce a do nového roku asi to, abyste zažili více veselých, milých a příjemných událostí než těch smutných. Přeji kroupským občanům krásné prožití vánočních svátků, rodinnou pohodu a co nejméně schonu a stresu. V novém roce 2019 přeji hlavně zdraví a spokojenost. Také bych si přála, aby v těchto svátečních chvílích jste měli svá srdce otevřená, neboť jsou mezi námi také lidé, kteří potřebují naši pomoc. Přeji krásné Vánoce. Takže já přeju všem Kralupákům, aby se jim tady v Kralupech strašně dobře žilo a aby tady měli tolik zábavy, kolik se jim přeju, a aby to nebylo jenom o práci, ale aby si ten život taky užívali. Chtěl bych popřát všem příznivcům sportu co nejvíce zdraví, štěstí a spokojenosti do nového roku a také samozřejmě odvahu a výdrž, aby každý z nás dosáhl ve sportu a v soukromém životě toho, čeho si přeje. Do nového roku přeji všem především hodně zdraví, úspěchy ve sportu, v osobním životě a ať se všem splní, co si budou přát. Přátelé, přejeme vám požehnané vánoční svátky a šťastný nový rok. Do něj můžeme hledět s optimismem a bez obav, protože ať si bylo, jak si bylo, přeci jak si bylo, ještě nikdy nebylo, aby jak si nebylo. Já jsem v jedné ze šatén Kralupského zimního stadionu a chtěl bych popřát všem těmhletěm super hokejistům, anebo i těm, kteří vlastně nejsou tak úplně super, ale mají tuhle hru rádi, aby do téhle šatny nosili vždycky radost, nadšení, aby se nenechali otrávit čímkoliv, aby zkrátka hokej brali takový, jak ho mají nejradši, aby to brali jako hru, jako zábavu, ale aby ho na druhou stranu brali vážně. Přeju vám, abyste tohle dokázali nějak namixovat, protože to pak dostanete zpátky ty nejkrásnější hokejové zážitky. Takže krásný nový rok, Kralupy nad Vltavou. Tak, Kralupáci, já vám do nového roku přeju hlavně zdraví, protože všechno ostatní si můžete koupit. Tak ať vám to šlape. Tak do nového roku bych všem Kralupákům samozřejmě přál hodně zdraví, aby všechno vycházelo. No a když už jsme se sešli tady na tom sportu, no tak aby se dařilo i na hřištích, kluzištích, palubovkách a tak dále. Tak já myslím, že to přání pro všechny Kralupáky není jenom pro Kralupáky, je to pro všechny lidi, kteří mají zdravý rozum, kteří chtějí, aby zbytek jejich spoluobyvatel byl šťastný, a tudíž jim přeju hodně zdraví, štěstí, spokojenosti do nového roku a tím všechno vyjde. Tak hezký Vánoce a všechno nejlepší do nového roku.